Zdravím všechny příznivce J-Coach nebo zájemce J-Coach, pokud jsi momentálně zatím jenom zájemcem. A dovolte mi, dámy a pánové, vám nastínit vize J-Coach, které máme a které už mají jasné obrysy, dokonce i detaily. Takže jdeme na to. Dámy a pánové, pokračujeme tedy prezentací vize J-Coach. Jaké jsou tedy vize J-Coach? V první řadě vytvořit systém pro komunitu lidí, kteří si navzájem pomáhají, darují movité věci, doporučí nové zakázky klienty nebo práci snů. Ale to zdaleka není vše. Vize J-Coach sahají mnohem dále a jsou naprosto reálné. J-Coach spojí celkem 1 miliardu lidí a pozvedne úroveň globálního myšlení výše. Vždyť už nyní jsme na 3 kontinentech ve 44 státech. Vším, co v J-Coach děláme, zlepšujeme globální myšlení. Probouzíme v lidech staré dobré lidské vlastnosti, jakými jsou například moudrost, laskavost, pomoc, odvaha, přátelství a láska. Zní to jako klišé, ale je to tak. Podívejte se, co se děje v přímé pomoci J-Coach. Podívejte se, jaké možnosti máme v portálu práce. Všimněte si, jak se cítíte při používání J-Coach. A nyní k vizím. Nejprve zjednodušíme džungli rozvoje myšlení. Ročně totiž vychází 16,5 tisíce nových knih seberozvoje a vše se nám pěkně klasicky komplikuje a člověk už neví, co a jak správně dělat. Přitom je třeba prakticky zvládnout pouze 3 oblasti života. Většina z nás nezvládá všechny 3 oblasti života, protože pouze 1% rodičů má vědomosti a schopnosti své dítě komplexně připravit na dospělý život. Pravděpodobnost toho, že ty zrovna si měl takový rodiče, kteří toto uměli, je mizivá. A jaké oblasti to jsou? Tak jsou to za prvé vztahy, za druhé zdraví a za třetí peníze. Tyto oblasti se bezprostředně ovlivňují. Pokud nezvládáš jednu z nich, postupně ti rozloží další 2 oblasti. Přitom stačí jen několika triviálních dovedností a tvůj život bude stabilní, radostný, šťastný, prostě v pohodě. Při zvládnutí všech oblastí si můžeš opravdu užívat život na 100%. Například pokud jsi nadovolený a víš, že nemáš příští měsíc na splátku hypotéky, užiješ si dovolenou sotva na půl. No a zkus se udělat na půl. Nic moc. Dokud tedy neovládáš několik jednoduchých dovedností pro každou ze zmíněných oblastí, budeš se v tom plácat a nikdy nebudeš plně šťastný. Dobrá zpráva je, že opravdu stačí jenom několik triviálních dovedností a máš danou oblast zmáknutou. Další důležitá věc podle Anthonyho Robbinse, Jacka Canfielda a Dana Millera jsou 3 důležité nástroje, bez kterých máte pramalou šanci, že tyto dovednosti zvládnete aplikovat do života. J-Coach obsahuje všechny důležité atributy, díky kterým se to dá zvládnout. Vybraná moudrost J-Coach vám ušetří mnoho času hledáním kvalitních materiálů. Tato úmorná práce už je v J-Coach hotova a bude líp. Moudrost je vám sama o sobě však na nic, pokud ji okamžitě neaplikujete do denních nástrojů, které vám pomohou tuto moudrost a dovednosti uvést do běžného života. Bez toho nemáte téměř žádnou slušnou šanci na úspěch. A další důležitý atribut je obklopit se komunitou kvalitních lidí, kteří mají stejný zájem o jiné, tedy odlišné myšlení a o lepší život. Tito lidé se velmi špatně hledají, ale J-Coach je naštěstí přitahuje a podporuje. Ať už v životě chcete cokoliv, s těmito lidmi to zvládnete. Jistě život nějak zvládneš i bez J-Coach, ale s J-Coach je to mnohem jistější, snazší, rychlejší, zábavnější a mnohem radostnější.
Je coach je smysluplný životní styl v zemi plné zázraků, laskavosti a odvahy. No nebudeme se tady chvástat a jdeme hebitě dál. Nyní mi dovolte dotknout se těch větších vizí e-coach, které se mohou splnit poměrně rychle. Záleží na tom, jak se dokážeme spojit dohromady. Za prvé, jak už jsem zmínil, vytváříme systém vzdělávání za pomoci moudrosti, nástrojů a komunity unikátních lidí se vzájemnou pomocí a prosperitou. Systém, ve kterém každý účastněný získává mnohonásobně zpět a systém, který je zdarma pro všechny. Tento systém je jako startovací čára. Jakmile ho dotvoříme, můžeme s touto komunitou e-coach hrdinů dokázat ve svých jednotlivých životech téměř cokoliv a můžeme dokonce změnit i celý svět. Za druhé, jakmile nás bude podporovat milion Čechů, postavíme síť rodinných retro hřišť a pomůžeme tím vrátit lidi z virtuálního světa zpět do toho reálného světa. Budeme se zase hodně stýkat osobně, což bude moc fajn. Tyto hřiště uspokojí celou rodinu od batolete až po prarodiče. Za třetí, jakmile nás bude podporovat 2 miliony Čechů, postavíme síť novodobých škol, ze kterých rodiče budou nadšený, dětem se nebude chtít domů a děti budou mnohem více milovat a respektovat rodiče i učitele. Úroveň myšlení společnosti poletí vzhůru. Vždyť si spočítej, pokud se 2 miliony Čechů dá dohromady ze 100 korunou měsíčně každej, kolik nám to dá peněz pro to, aby jsme zvládli postavit nové školy. Za čtvrté, prosadíme a zavedeme 6-hodinový pracovní režim, abychom měli nejen více peněz, ale také více času pro rodinu, přátelé a záliby. No nebude to fajn? A navíc vyřešíme problematiku nízkých důchodů na základě lidské solidarity, takže i státu budeme prospěšní. A jakou potřebujeme podporu od jednotlivců, tedy od tebe? Pouze symbolických 100 korun měsíčně. Tato podpora se ti ovšem prostřednictvím e-coach vrátí už dnes několika násobně zpět svým obsahem, movitými dary, vzděláním, cizími jazyky, dobrými pocity, zábavou, pracovním portálem a jistotou přímé pomoci v nouzi. Navíc vytváříme novou a bohatě placenou profesi rytířů, kteří budou šířit vzdělávání, přímou pomoc a myšlenku e-coach za fantastické finanční odměny. Pomáhání už nebude profese chudých, ale profese zajištěných lidí. Zásadní změny nikdy nepřišly ani nepřijdou ze strany státu, ale ze strany lidí. Spojme se tedy v tomto unikátním systému dohromady, konejme dobro a pojďme společně udělat to, co je potřeba nejen v České republice. A při otázce, zda na to e-coach má, nechť je vám důkazem to, co jsme už nyní v e-coach dokázali. Doufám, že vám tyto vize zatím stačí a také doufám, že vám to pomohlo k rozhodnutí nás symbolicky podpořit. Nyní se můžeme přesunout zpět do lesa, kde se s vámi rozloučím. Tak dámy a pánové, doufám, že se vám video vizi e-coach líbilo, že jste z toho načerpali určitou inspiraci a hlavně jistotu toho, že e-coach jde správným směrem, že se vyplatí e-coach podporovat, protože s e-coach, pokud se spojí hodně lidí dohromady, tak dokážeme velké věci. A je to naprosto reálný, tak jak už jsem řekl, takže neváhejte vstoupit, neváhejte se k nám přidat a podporovat nás, byť jen třeba 50 korunou měsíčně nebo více. Protože e-coach pro vás osobně už nyní, pro vaše děti a pro budoucnost nejen tohoto státu, ale globálního myšlení opravdu dokáže za pomocí tohoto systému udělat mnoho. Takže mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a těším se na vás zase v příštím videu, anebo třeba i osobně. Ahoj!